Jo, jsme aspoň trátí na MHD. Mám smůlu holčička, přebýtla to, že si uděláš procházky. Jen hezky utíkej a hlavně nechoď tamním lesem. Jasný. Jo, Bam! Ještě ne? prosím, robí si fotku, hlavně mě věc, a to jsem moc mladá a krásná. Začátku vůbec se musíš bát, já jsem vegoš. Ty se nemusíš bát, a co pak máš v tom duchu? Budu pence a teď ho protlačím. Pro tu starou rafli, která pěcla mého bráchu. Moment, že na žáku já nemám živý. Jo, papi, ahoj. jdeme na sváčů. Dej to sem. Ale to je tvoje oblíbená jedenáctka. A zdraví. No na to tvoje svoje si kasi nebudu. Tak babinský bumbe, já musím mít, mám rád, já si myslím, že jsem za trínkový keře. Jen běžte venku, já si aspoň dopiju to pivo.